letiště patří k těm nejrušnějším na světě. Ročně se ku příkladu v přístavu nalodí více jak 3 miliony turistů. Dříve to byli uprchlíci z Kuby a posléze přistěhováci z Latinské Ameriky a Karibiku, kdo proměnil Miami ve velké středisko mezinárodního obchodu. Miami totiž poskytovala těmto lidem svobodu a nadějnější vyhlídku na lepší život. Do Miami dnes přicházejí lidé ze světa mezinárodního obchodu. Četné obchodní a mezinárodní kontakty, rušný noční život podél pláží a spojení pracovních jednání a schůzek s požitky a pastou pro oči, kterou tyto pláže nabízejí. To vše činí z Miami také centrum mezinárodního biznesu. Ale kromě toho také desítky či dokonce stovky bank a finančních společností, které z Miami činí také významný centrum světa peněz. Miami má rychle se rozrůstající systém povrchové transitní dopravy, který je sám o sobě zajímavou atrakcí. Většina návštěvníků si velmi rychle zvykne na pohodlné vozy městské vlakové dopravy. Nazývá se Metrorail a ve městě funguje již od roku 1984. A i když si mnozí konzervativní obyvatelé tohoto sotva 100 let starého města dělají starosti s uvolněným životním stylem, většina z nich pevně věří, že na jih od Atlanty není lepšího místa k životu v Americe, než je právě Miami. Již od poloviny 20. let minulého století se z Miami stávalo postupně báječné místo k přezimování. Zejména pro ty Američany, kteří si to mohli dovolit. Spousta lidí se totiž do města stěhuje za jeho teplem a klimatem země na tehdy, když se ve větší části kontinentu ujme vlády sichravý podzim a mrazivá zima. Čím by však bylo Miami bez svých ostrovů a pláží? První turisté přijížděli na Floridu na parnících nebo plachetnicích. Když se pak začaly budovat silnice, začali lidé s mrazem sužovaných severních států jezdit pravidelně na jih. Jezdili auty a stavěli si stany, protože hotelů v té době byl nedostatek. Místní obyvatelé je nazývali snowbirds, čili sněžní ptáci. To však bylo již dávno, protože se ku příkladu jenom v roce 1925 Miami postavilo více jak 400 hotelů a obytných komplexů. Koncem 40. let již přitahovala Florida více jak 3 miliony turistů ročně a jejich počet je dnes na některých místech, jako třeba právě v Miami, až 10x vyšší. Ano, Miami to jsou především nádherné pláže, které jej obklopují, ale také spousta přepichových hotelů a rezidencí, které tyto pláže lemují a neobyčejně pestrá směsice jejich obyvatel. To všechno vytváří neopakovatelnou atmosféru tohoto lázeňského velkoměsta.
Jednou z dalších atrakcí, na které jsme narazili, bylo také indiánské kasino. V turistickém průvodci se můžeme dočíst, že počet původních obyvatel Floridy, indiánů, se v současné době pohybuje kolem 2000. Většina z nich žije v rezervacích, které však nepodléhají celostátním ani místním zákonům. Možná právě proto si mnozí z indiánů vydělává prodejem velmi levných cigaret a provozování lokálů s hazardními hrami, kde mají jistě dostatek příležitosti své se svým odvěkným nepřítelem, nenáviděným bílým mužem, alespoň symbolicky na jednu vítěznou bitvu. Florida je státem bohatství, luxusu a peněz, jak se o tom ostatně můžete přesvědčit skoro na každém kroku. My jsme se měli možnost o tom také přesvědčit, třeba procházkou mezi skleněnými mrakodrapy ve městě Tampa, které leží v západní části Floridy u Mexického zálivu. Oblast Tampy patřila v 90. letech 20. století k nejrychleji se rozvíjejícím oblastem Spojených států. A návštěvníka města o tom jistě snadno přesvědčí i jeho moderní a výstavní architektura. A protože Florida je luxusní a bohatá, stává se zákonitě místem, které s oblibou navštěvují lidé bohatí a slavní. Už to však nejsou jenom milionáři, ale také obyvatelé z takzvané střední vrstvy, kteří na Floridě hledají chvíle odpočinku a pohody, zejména ve svém stáří, když si chtějí užít zaslouženého důchodu. A tak po celé Floridě vznikají nejenom takzvaná plážová města, která mají tato přání splnit, ale i jakási luxusní osídlení venkovského stylu, která mají svým obyvatelům poskytnout, zejména v dnešní hektické době, atmosférou klidu a pohody dávno zapomenutých vesnic či malých měst. A to všechno samozřejmě v komunitě sobě rovných a bohatých, která je proti případným narušitelům vnějšího světa chráněna přísnou bezpečnostní službou.